Ahoj lidi, tady Ruselka a Marty. Čus! A dneska to máme tentokrát video z Robloxu, jak vidíte. Ano, máme tady hru Granny. Máme nějakou mapu pravděpodobně školu. A nějaká Elena je Granny. Musíme zdrhnout. Nevím, proč nevyskýme to sklo a nezdrhneme. To myslím, že bohužel nejde. Vezmu tady tu stolicu, prášku do toho a je to. Mám vrtačku. Super. To se bude hodit tady před náma. A červený klíč, můžeš vzít. Kde? Tady. Tady, to je skřínce. Tady něco? Všichni tady, tady vlastně nic není. Tak pojď. Já musím jít vrtat další věci. Další jízdí, tak. Jo, tady je červený. Někdo. Aha, tam je ale taky green. Tady je modrý. Ten potřebuje zase na druhou stranu. Mně se zdá, že u toho červeně je to podle mě lepší, ten útěk. Taky si myslím, že musíme být opatrní. Ta grana je úplně všechno jedno. Co je nás všechno? Tak já jdu zatím na druhou stranu. Já tady velký most. Ten most tu má. Vyhráli jsme. To se odpěla. Lidi, tohle byla rychlá hra. To je hra. Tak jdeme další? Jasně. To jsme dlouho neměli. Že? Jej! Na paně to ale Granny. Jejda. Ale lidi, já vás musím informovat, jsem mizerná Granny, podle mě, takže... Já okolo tebe pojdu. Já jsem se nestarý. Vůbec se ty nestarý, že okolo tebe pojdu. Já pojdu tohle. Tady zavřu, abys nepoznala, že tady jsem byl. Zavřu, že tam. A to nebudu mluvit. Proč to nejde zavřít? Tak. Půjdu sem. No jasně, že ví, kde jsem. Je ti jasný, že vidím všechny jmenovky? Jo, jo. Tak to co je? Tak to uděláme teda hodně blbě. Takže ty víš, kde jsem. Ano. Jsem dlouho nebyla s Katerou. Zabrali někoho? To snad není možný. Ona mi doslova frnkla před nosem. Jsi někoho zabila? Ano. Kolik? Jednu. Zbývají tři. Já budu
kde jsi? Ty mi na to jsou blbý, že vidíš? Neříkej, že ne. To potom je, to jsou takový zvláštní. Ahojky. Ale to jsi mě rozpojila. Počkej, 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 počkej. Počkej to. Co jsi dělá? To je zajímavý. Co? Já jsem od tebe 2 metry daleko. Creeper. Eky. Ještě máš? Ještě 2. Ty si myslíš, že ti nezdrhnul, že tam se stál? Tam se neprotáhnul. To já vím. Kolik je ještě máš pořád? 3. Jeden, druhý taky, a třetí taky. Jsou všechny, kde jsou. Jenom to tady právě násobím, no. No dobře, tak je pojď. No, teď ho vidíš. Potom tady je porad a fakt v pokoji. Cože, co ne, žádný pokoj. Nikdo není. Já ty jsi viděla jeho tu. Že jo. Co? Myslíš jmenovku? Jo. Vidím všechny jmenovky. No to vidíš. Všichni mají jenom jedna část, protože to je k playhouse. Běž k playhouse, prosím, běž k playhouse. Běž k playhouse. K playhouse. Jo, to jde o to, ty čas. To jsme tu věc. Udělali to. Dílej, vím to.
co on zdrží. Co je to hodní bohunkáči? Yes, bohunkáč to je. Jo, vidím tebe. Co tady někdo není, co? Tady by ještě umírá ten Tomas. A, mám ten... Ještě. Tam se spawnul další borec, ML Pro. To vidím. Oh, tak borec něco naše, o teda ne naše, borec něco postavil. Borec něco postavil. Čilej. Já nevím, proč se drží naopak, ale taky ho to vidíš, drží naopak? Hej. Co myslíš? Na tu brokovnici. On drží naopak nějak. No, já to tak asi vidím. Kolik víš, že máš? No dva, ale ty se mi tady schovávají. No, aby se všechno začít zabít. No, stihlo. Nebo to se tam schovávají. Já říkala, že jsem... Že neumím hrát moc za greny. Jenom moc? Úplně se táje. To, že se znamená? Ne, nic se znamená. Protože to bylo nějaký něco divného, protože jsem to vydal 3 metry a mě to zabilo. Pořád jsou ti dva jen? Ano, ale tohle už nemám šanci vyhrát. Kolik máš času? Minutu! To nemám šanci to zlý. Jsem poražena. A pro dnešní video to už bude všechno a čus. Čau.